první bude dnešní utkání hodnotit domácí trenér Radim Kučera. Radime, zase je to bez bodů, ale ten výkon opět, stejně jako v Českých Budějovicích, nebyl vůbec špatný. Samozřejmě je dobře, že hrajeme odvážně, nehrajeme špatně, ale nemáme body. Jako potřebujeme nějakou doopravdy bodovou spruhu a já samozřejmě tady s tímhle musím hráčům poděkovat za odvedený výkon. Věděli jsme, že proti nám stojí velká kvalita. Nevěděli jsme samozřejmě, jak bude soupeř kalkulovat ze sestavou, protože se vrátili reprezentanti, hrajou pohár s Ferenc Várošem, takže ta situace byla těžší. Chtěli jsme zvolit dvě takové varianty, že budeme buď hrát z hlubokého bloku, anebo při rozehrace napadat a že tam můžeme uspět a udělat zisk a dát gól. To se nám podařilo po tom zisku, takže jsme srovnali. Myslím, že zlomový okamžik byl gól do šatny. Teď jste říkal, že to byla taktická varianta, zkusit napadnout tu rozehrávku od Ondřeje Koláře. Kdo má tohle na hřišti na starosti? Kdo tenhle ten pressing spouští? Tak my, jako řeknu, dlouhodobě nacvičujeme samozřejmě pressing, ale ne každý tým to hraje. Jo, takže věděli jsme, že Slavia má kvalitu, že Kolář to hraje, že to chce hrát. Takže jsem upozorňoval kluky, že taková nejjednodušší varianta je to, prostě zaměřit se na ten pressing, udělat zisk a že tam tu šanci máme dát, takovou tu největší dát gól, že tam je. Podařilo se nám to, ale doopravdy ten zlomový okamžik do poločasu nám trošku nabodlo zase další plány. Co se týče střídání, máte radost z toho, že se velmi dobře zapojili do zápasu a zachytili tempo Kodat, Krunert, v podstatě i Jakub Mareš? Musím říct, jako i minulé, zase všichni hráči do toho vstoupili, vnesli do toho silu, vnesli do toho dravost, jako, takže ty čerstvé sily, tak jak vždycky říkám, střídání musí být takové to oživení, bylo to oživení, ale zase musíme respektovat sílu soupeře, je obrovská. Děkuji za rozhodnou. Prosím, mějte se, na shledanou.